13-stovku, nebo to jako auto, které by patřilo 14-stovek, je to 13-stovka, ale auto, které už patří do trošku jiné kategorie, je to vůz, ve který továrna na konci 80. let jezdila i mistrovství světa. Thank you.
Tady je Boleslavy okolo roku 1990, ale tohle auto je krásný, tam závodilo ještě trošku dřív. Tak a zatímco Tomáš Makáček řídí trafik.